Připojte se k nám na cestě s královnou Alžbětou II. V Cornwallu, kde se setkala se záchranáři a charitativními organizacemi. Zhlédněte inspirující momenty a poznáte, jak se snaží pomáhat lidem v nouzi. V prostorném hangáru Cornwall Air Ambulance se královna obrací na přítomné s úsměvem, zatímco kolem ní stojí personál a návštěvníci. Pohled upoutává moderní vrtulník, symbol rychlé a život zachraňující pomoci, který je připraven k záchranným misím. Královna se zapojuje do rozhovoru s týmem a dobrovolníky organizace Shelter Box v Cornwallu. Její pozornost je upřena na detailní mapy a fotografie, které ilustrují dopad jejich humanitární práce v ohrožených oblastech světa. Na snímku vidíme královnu, jak s úctou naslouchá příběhu podporovatele organizace Shelter Box. V pozadí se tyčí logistické centrum plné balíčků s potřebami pro lidi postižené katastrofami. Atmosféra je plná inspirace a odhodlání. Královna si pozorně vyslouchá zástupce zaměstnanců Shelter Box, kteří jí sdělují, jak pomáhají rodinám postiženým bezdomovectvím. Její pohled je upřený na model obytného stanu, symbol naděje a bezpečí pro ty, kteří to nejvíce potřebují. V Cornwallu se královna setkává s představiteli organizace Shelter Box. Během rozhovoru se zaměřuje na efektivitu jejich operací a dopad na životy lidí postižených katastrofami. Za ní se nachází nákladní kontejner plný pomoci. V pohledu se před námi rozprostírá scéna z Cornwall Community Foundation, kde královna pozorně sleduje uvolněnou atmosféru a příjemnou společnost patronů a podporovatelů tohoto významného místa. S úsměvem a radostí se královna zapojuje do oslav v Cornwallu, s elegancí protíná dort během návštěvy Cornwall Community Foundation, kde se shromáždili její věrní příznivci. Okouzlující pohled na návštěvníky Cornwall Community Foundation, kteří s potěšením vybírají oblečení na místním dobročinném setkání, které podporuje charitu a přináší radost. Královna s přívětivostí pozdraví nadšeného příznivce a jeho věrného psa během návštěvy Cornwall Community Foundation, vytvářejíc tak dojemný a srdečný okamžik. Jeho veličenstvo s obdivem zkoumá interiér Cornwall Air Ambulance, zúčastněné pohledem na život zachraňující službu a moderní technologie, které v ní nalezneme. Královna Alžběta II. Se setkala s záchranáři na letišti během návštěvy Cornwall Air Ambulance, přičemž si s nimi podala ruku a poslouchala jejich zkušenosti s prací v náročných podmínkách, zatímco kolem nízuje aktivita a připravuje se na další zásah. Během návštěvy Cornwall Air Ambulance si královna Alžběta II. Nechává předvést život zachraňující vybavení od hasiče, který jí s pýchou ukazuje moderní techniku, zatímco se kolem nich pohybují další členové týmu připravení k akci. Jeho veličenstvo si prohlíží vybavení s pracovníky Cornwall Air Ambulance a hostem během návštěvy základny, kde vládne klidná atmosféra a všichni jsou připraveni pomoci, aby zajistili rychlou reakci v případě nouze. Královna Alžběta II. Se setkala s členy posádky Cornwall Air Ambulance, včetně záchranáře Hugo Doctora, během návštěvy charitativní organizace, přičemž na nich vládne profesionální atmosféra a evidentní odhodlání pomáhat v ohrožení. Královna Alžběta II. Slavnostně odhalila letadlo Duke of Cornwall u Cornwall Air Ambulance, patronace, kterou podporuje, a během
této chvíle je vidět její nobelsní postava a zájem o práci organizace.